Původní výrobní linka Siemensu na Zelené louce přechází pod nového majitele. Do Trutnova přichází nová německá firma Pepperl & Fuchs. Pro stávajících 83 zaměstnanců je dobrou zprávou, že nikdo nebyl propuštěn. Společnost Mannheimu odkoupila od původního majitele technologii výroby optických a teplotních senzorů. Plánujete do budoucnosti rozšíření výroby? Doufám, že to bude, ale záleží samozřejmě, jak se vyvojuje ten trh. Starosta Ivan Adamec příchod firmy do města přivítal. Já si myslím, že to je výborný signál a pokud jsem dneska měl možnost hovořit s manažery této společnosti, tak představy jsou, pokud vše půjde tak, jak si myslí, že by ta firma se mohla i v budoucnu rozšiřovat. Samozřejmě záleží to na hospodářské situaci nejen v Evropě, ale v celém světě. Nový majitel bude stejně jako původní v Trutnově nadále vyrábět senzory. Pro Trutnovinky CZ Šárka Hordálková.